No, panové, já jsem Antor, vítám vás všude a dneska to bude opět z Arku, po delší době i s webkou, nebo po delší době. Takhle, to natáčím po delší době, jo? Ale ono reálně to po delší době nebude, protože se to chci tak nějak snažit jakože střídat, že jo? Takže dneska je to z Arku a jak jste poznal názvu, tak chtěl bych se chočit Mavinga. Problém je takovej, že já jsem našel pouze jednoho zatím a jenom level 30, což není úplně ideální, ale asi bych ho vzal i tak, protože furt je to rychlá přeprava a s tím Mavingem pak bude mnohem snažší najít jinýho Mavinga. Nicméně, jelikož Mavink není úplně taming jakože na dlouho, co se týče třeba uspávání nebo takhle. Tamhle je, jo. Takže já ho asi rovno uspím, já ho zkusím uspat normálně jakože, on by měl podle mě lehnout na jeden šíp, jo. Takže doufám, že lehne, on tam uspávací, jo, mám. Tady ten, krásný. Je to mod, takže nevypadá úplně jako kdyby to bylo od tvůrců, jo, ale doufám, že lehne na jeden šíp. Výborně, lehl. Přesně jak jsem doufal. A já teda doufám, že se mu tu nic nestane, že je to Mavink a jako na to utočí všechno. Pro mě jde o to, že Demen jsem si nevzal, že o toho. Nevzal jsem si Dinosucha, nebo něco, čím bych mohl získat lehce Primy, takže já si ještě pro něj zaběhnu. Našel jsem tu Paracera, level 130. Potřebuju Paracera? Ne. Je to vysoký level? Jo. Ochočím ho? To si kurva pište, že jo. Proč? Protože ochočování zbytečných dinosaurů, kteří jsou velkýho levelu, je moje oblíbená činnost. Ne, teďka fakt. Mám to rád ochočovat diny, které jsou vlastně úplně k hovnu, ale když je to velký level, tak prostě proč ne? Mavink je užitečný dino, jako sůl. Chtěl jsem říct jako svině a dohle mi vylítlo jako sůl, tak jsem řekl jako sůl, to je jedno. Ale jo, jako sůl. Ale problém je, že tady to je prostě malý level, no. Ještě se jich tu buď tolik nespavlo, anebo se tu tolik nespavnujou. Nemají tolik nastavený spavny na islandu. Jak jsem říkal v minulém díle, ale pak jsem si všiml, že jsem to z toho vytřih. Tady to se robí takový načil, jo. Takže dneska se učím Mavinka a Paracera, jo. Příštím díle zase nějakou třeba maličkost jenom. Jo, je to prostě jaká načil series po anglicky. Mě, co ty jsi za level Paracera? Ty bys měl být malý level, jo, takže tebe tu dám na Primeat. Poranek gigabyte. Ahu. 20 Primeat, to si myslím, že stačit bude. Varnou, jo, nebudu ho brát z tebe, ty ho stejně nesežereš. Výborně, ty ho teďka hryznout, tak Mavink pojde. Mimochodem, ukaž staty. 1806 HPek, 448 nosnost, 495 stamina, OK, čekal jsem určitě mnohem horší staty, jakože mnohem horší. Tohle to není zase tak špatný, upřímně. Teda doufám, že i když je to mod, takže se bude ochočovat prostě jako všim. Zatím to vypadá, že Primeat mu úplně nechutná. A nebo ještě není vyhledovělej o tolik, ale to je blbost. Tak mu zkusu nad bobule. Třeba to tvůrce tohoto modu udělal trošku jinak. A udělal to tak, že jenom bobule. Jo, já jsem... Ne. Pasiv, serte na to. Říkám ti, ser na to. Ty ve hryzl by si Mavinga, jako asi bych, nevím, co bych udělal. Jdete po mně, no tak se rozhodněte, vole. Říkám, mně nefunguje pískání. Mně tady prostě mě přestalo fungovat pískání z nějakého důvodu. No, ten Mavink je od krve, jak se veně, vole. On ho hryzl. No jasně, že ho hryzl. No. Do prdele. Kamo, čím se ochočuješ teda? No jednak, vole, efektivita úplně mně prostě nefunguje pískání. Je na attack my target a písknu pasiv, nic prostě nefunguje. A když písknu následovat moji cíle, tak tak a pak dám jakože, aby mě přestal následovat, tak to stejně nefacha. Takže by obyčejný maso. Co jíš? Co to je za hovno? Kamo, on mi říkáme, že já neochočím Mavinka, ty vole. No jako berý si dáš, ale nechceš si dát třeba jako, já nevím, vole, něco k jídlu jako. Máš, vole, skoro 300 jídla pryč. Já prostě nemůžu mít klidný natáčení arku. Ne, ono se musí vždycky něco posrat. Třeba to? Hele, já písknu, ať to za mnou. A teďka, ať to vidíte i tady. Písknu, ať přestane. A furt následuje. Mě prostě přestalo fungovat pískání. A nevím proč. A teď do toho se ještě nechce vole najíst. Ne, a to mi fakt jako, že hlava nebere. Já se zkusím podívat do toho módu. Počkej, já doufám, že zůstane uspaný, ale ono to je jedno, když tak jedna šipka znova. Jestli to nemá týpek napsáno, čím se ochočuje. Jasně, vole, bugy můžou být, to chápu, vole, ale ne, vole, bug jakože hnedka, vole, že týpek se prostě, vole, nepto, vole, nenají. A třeba jo, třeba se to buglo. No, ten Rex se mi nelíbí, takže já mu trošku pomůžu tomu Paracerovi. Indiana Jones, nazdar. Jo, Indiana Jones, protože on totiž ve filmu bojoval s T-Rexem pomocí týhletý zbraně. Uvidíme, jestli to pomůže, když ne, tak prostě ho chtím jenom Paracera. Pojďte rychle, prober se rychle. Kdyby se chtěli rychle něco probudit, nebo vám přibýval torpor, tak ať už v Ark Solo Evolved, nebo tady v tom, tímto berries. Třeba, že se utočit Rodoni a vy sejmete. No prostě nic nechce týpek, takže já ho zkusím uspat znova. No, tak, my si docela repete,
No, tyhle už moc hápek nemá. Všechno mu tam nebo. Já na obyčejný maso, však jsem teďka měl nějaký, ne? Uvidíme, no přejmě, že mu necháme prostě probudit a necháme ho, ať teď je vlastním životem, no. No, on má jídlo stejně dole, vole. On se prostě nenají. Takže ho zkusím nechat, ať se dojí úplně na max. Tak to jsem trošku jakože takovej klamaný. 96. 200 polymerů, co to je? What the fuck? Esme Wing sedlo. Jsem to stalo za moc? 200 polymerů, se asi posral, ne? Vole, schýný maso již. A nebo se fakt ten Esme Wing ochučuje ničím jiným. Já nevím, třeba zácnýma květinama, vole, nebo něčím. Nicméně, vole, že to paracera, sero na něj. Buď se ochočí nebo ne, takový on asi spíš ne, viď, ale no, že to paracera. Vemu to tady z zad nebo hřbetu Iguanodona, protože ten je rychlejší a já budu muset utíkat před ním hodně. Co ten sérko třeba 15, no tak nic. A jdem pro toho paracera. Ženy. To tě neučili, že bažiny se nechodí a už vůbec se neochočovat. No já mu dám teďka ten šíp a on bez tak usne, vole. Já jim čekám, kdy vole vyskočí kapro, vole, jsem se tu šprajcl. Ty vole, to byla docela mrda. Ne, sarko, ne, pojďte se mnou, pojďte, já jsem tady šťavnatý iguanodon. Haha, surprise, motherfucker. Co ty vole, druhej? Aha, dobrý, paracer spí. Jo, dobrý, ten jí, bomba, takže to nemám buklí. To je prostě asi ten mod buklej. OK, nice, tak já zkusím. Nicméně jdu teďka čekat, než se ochočí tady týpek a pak se vám zase ozvu, no. To je zase ochočování tohleto, zase pětka. Kámo, tady jsou samý levely, buď 5, 10, 15, 20 nebo 25, no nic. Prostě, vole, tak. Já, pánové, našel jsem tady sarko. To jsem teda, to jsem nechtěl, že jsem našel. A našel jsem tu jednoho týpka, kterého jsem nikdy neochočoval. A on už je pryč. Tady, Diplokaulus od 95. A já ho chci hrozně ochočit. No, on je plachej, vole, no. Jo, hele, tady. Tu je druhej. Doufám, že se uspává, pokud se nepletu. No, uspává se? Jo, uspává. Problém je, jak rychle se probouzíš. Pomalu, já nevím, čím se ochočuje. Já teďka fakt nevím, jestli masem nebo bobulema. Já tak jenom, že masem, ale jako ruku do ohně bych se to nedal. Jurassic World Game, jestli někdo zná na telefon hra, tak tam je, tuším, a tam se ochočuje brzdráž. Tam, nebo tam se ochočuje, tam, když ho levlíte, tak mu dáváte maso. Takže já doufám, že masem. Tak dopadně za chvilku zjistíme, ty hladový kurva pomalu. Aha. Já doufám, že se mu teda nic nestane tady. Kamo, proč jsem slyšel Allosaury? Oh, let's go, ok. Tak jo, takže ty se až tím prejmí, tam budeš ochočený. A pak ještě paracer, bomba. Tak jo, tak se vám pak ozvu, až budu asi nahoře oba dva. Ne, pánové, tak paracer už je taky nahoře. Ten tak nahoře je i tady kolega Diplokaulus. Takže můžete mít nějaký jméno? Tady fajný pro samičku Diplokaula. A tady pro samičku paracera. Zase samička, ty vero. Dyny si pojmenu, všechny dyny si pojmenu příštím díle. Mám tam i nějaký jména pro Ankyly, ty jsem ochočoval minule, nicméně pojmenuje příštím díle. Bum, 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 krikiky. Paracer, výborně, vycraftit to, vyrob to pořádně, jeden bomby, jedu na to. Mi zničili všechno, no bomba, tak jsem zase tady na tom. Sedlo, hmotnost a já se s váma pro tady ten díl rozloučím, takže já doufám, že jsem teď to video líbilo, pokud jim poslíš moc rád, zároveň rozhodit jedný komentář a jo, myslete ty na jména pro tady paracera a pro momentík. Pro paracera a pro, počkej, koukáš nahoru aspoň trošku, jo, výborně, pro paracera a pro Diplokaula, obě dvě samičky, kdo paní, jo, budu se na těšil, že jo, nejsem paraně, no a zatím čus!